Lednice na Moravě je vyhlášená svým krásným zámkem, ale málo kdo ví, že se zde pěstují krásné rajčata, papriky a spousty další zeleniny. My jsme se přijeli podívat s naším štábem na den otevřených dveří do Moravosínu. Podíváme se, co vše se zde pěstuje. A že se ve foliovnicích pěstuje opravdu mnoho zeleniny, nám sám potvrdil obchodní ředitel David Vavruša. My se právě nacházíme na šlechtitelské stanici v Lednici firmy Moravosít, kde tuto sobotu pořádáme pro širokou veřejnost, laickou i odbornou, dny otevřených dveří. Proto se nacházíme ve foliovníku a mimo foliovníky samozřejmě je k dispozici i polní expozice sortimentu rajčat, paprik, okurky, tykve, cukety a část sortimentu firmy Moravosít. My už z minulé reportáže od vás víme, že máte přes 500 semínek. Máte v plánu ještě nějaké jiné semínka tady právě v Lednici pěstovat? Upřesním to, máme kolem 450 odrůd, semínek máme asi miliardy, pokud bychom měli posčítat. Je to 450 zeleninových odrůd. V Lednici, protože se nacházíme uprostřed léta, pěstujeme plodovou zeleninu. To znamená, tento termín jsme vybrali, aby jsme mohli prezentovat rajčata, papriky, okurky, teplomilné věci, plodovou zeleninu ve foliovníku. A potom tady věnujeme velkou expozici dvou foliovníků pěstování, čím dál tím populárnější pěstování v nádobách. To znamená, že můžeme buď monokulturně jenom rajče, případně v kombinaci třeba s bylinkami a podobně, pěstovat bez zahrady, bez jakéhokoliv velkého pozemku, v nádobách větších, menších, plodovou zeleninu. Firma Moravosít je na českém trhu více než 30 let. Pro zákazníky se v letních měsících otevírají nejen dveře sídla společnosti, odkud jsme vám již přinesli reportáž, ale i brány šlechtitelské stanice v Lednici na Moravě. Tato akce pro všechny pěstitele byla velice obsáhlá, ať už komentovanými prohlídkami, nabídkou partnerských firem, či ochutnávkou zeleniny nebo poznáváním zeleniny. Co tady návštěvníci můžou u vás vidět? Tady máme ukázku poznávání rostlin a semen, které můžou zakoupit u nás vlastně v Moravosídu v naší firmě. A jak jim to všechno jde? Dneska máme tady 28 semínek, koukám. A myslím si, že takových 20 se dá úplně parádně poznat a opravdu to lidi poznávají. I takové nevšední, jako je mungo, chia semínka, amarant, jsem překvapená. A hodně poznají ostropestřec mariánský. Jak velký zájem je o den otevřených dveří? Čekali jsme zájem jako v loňském roce. Já ještě jsem neviděl prezenční listinu, ale počítáme kolem 1000 lidí, těch zaregistrovaných, to znamená 1000 návštěvníků, kteří už nedočkavě po 8 hodině přijížděli, byť otevíráme v 9 a určitě tady budou i po té 15. hodině, ať už jsou to zahrádkářské svazy, které přijeli organizovaně autobusy, případně celé rodiny nebo rodiny s dětmi, až po různé generace od nejmladších po nejstarší pěstitelé, zahrádkáři. Není to jenom o našich zeleninových odrůdách, je to i o poradenství, je to i o poradenství, co se týká našich partnerů, kteří tady s námi participují a podílí se na tom. Takže chceme těm zákazníkům nabídnout takový abstraktní katalogový pohled, ale ten reálný, včetně toho intenzivního pěstování. Odkud jste sem přijeli do Lednice? Sopolčan. A jak jste se dozvěděli o této akci? Přes internet, přes Facebook. Na Facebooku. Takže jste pěstitele? Máme zahrádku. Snažíme se. Přijeli jsme ze Žďáru nad Sázavou. A jak jste se dozvěděli o této akci? Dozvěděli jsme se to přes internet, protože objednávám semínka a pěstujeme si taky svoji zeleninu a květiny, takže jsme to viděli, že to tady je, tak nás to zaujalo. A spojili jste to zrovna i s výletem dneska v Lednici? Jo, stavíme se do Lednice a možná i vykoupat, protože je fakt jako velký teplo. A nakoupíte si ještě nějaké semínka nebo to necháte opravdu přes ten internet? Funguje to přes internet? Funguje právě e-shop a já se vždycky raději podívám ještě v klidu na vlastnosti těch různých odrůd, takže spíš až doma. A už jste prošli dneska všechno, co vás zaujalo nejvíce? Teprve jsme na začátku, ale ty rajčátka, ty se nám moc líbily a ty papriky, protože to je opravdu výnosnost teda veliká. U nás na Vysočině trošku se nadřem, aby jsme měli takovouhle úrodu, tak to je moc hezký. Díky pečlivému výběru odrůd mohou zákazníci najít semena, která vyhovují jejich potřebám k pěstování. Návštěvníci se tedy mohli na plody nejen podívat, ale i je ochutnat. Když je nějaká odrůda zaujala, měli možnost si ji v podnikové prodejně za zvýhodněnou cenu zakoupit. Proč má zákazník kupovat semena od Moravosídu?
Jednak protože jsme česká firma, jsme ryze česká firma bez zahraniční účasti, jsme přes 32 let na trhu bez přerušení, vyrostli jsme do firmy, která exportuje do 50 zemí světa. Pokud jsme v rámci konkurence a konkurenceschopní na hobby i profi trzích vlastně ve světě, tak to je jeden důvod. Další důvod je samozřejmě to podpora české firmy, jako my působíme v Česku a chceme působit dál v České republice. Náš důraz na to, aby naše odrůdy chutnaly jako rajče, jako paprika, aby to nebyly plastové, bez chuti, různé růžové, nedozrálé věci. Proto i náš slogan je Šlechtíme zeleninu s chutí. To znamená, ten dvojsmysl v tom je, že nejenom, že jsme zapáleni do práce, ale že zároveň myslíme na to, aby ty odrůdy hezky vypadaly, člověk se kochal jak pohledem, ale zároveň, když je rozkrojí, aby pocítil, aby si vzpomněl, jak chutnaly rajčata, papriky, mrkev, jako za našich babiček.